Nazdarek ty můj milej bláto, bahno, žeru, já ti vydám dalšího videa, dneska tady máme CS2 a jdeme si zaběhat po nějaký mapě. Dáme si Wingman, zkusíme vyhrát, dostat se do Gold 4 a uvidíme. A sponzorem tohohle videa je CSGOLAG. Přes CSGOLAG si můžeš zatočit za svoje těžce vydělané penízky. Doplnit tam můžeš přes Counter-Strike skiny, kartu, ale i přes krypto. A když něco vyhraješ, můžeš si to odníst buď v Counter-Strike skinech, a nebo v kryptu. Tahle stránka je zajímavá tím, že tady je spoustu herních modů, jako jsou například Case Battle, Case Opening, Coin Flip, Crash, Jackpot, Mini, Multiplayer, Slots, Towers, Wheel a to je vše. Zvaž, jestli chceš na tuhle stránku zajít, stránka je od 18+, takže dávej pozor. A pokud bys chtěl zagamblit, použij promokód EXOT1337 nebo odkaz, který je dole pod videem. Děkuju moc CSGOLAG, že sponzorují tohle video a ty se měj krásně. Zatím ahoj. Každopádně borci, sledujte mě na Instagramu, protože děláme giveaway o Navaju Forest GDPad a pokud se staneš členem, máš tam giveaway o AKčko Redline a spoustu dalšího kontentu. Takže to zvaž, byl bych moc rád, kdybyste to takhle zvážili, takhle kuky, takhle to zvaž. Hned seš člen, utratíš těch 45 korun měsíčně. Tak jo, jdeme na to. A ještě než začneme, tak chci dát shoutout týpkovi, který mi půjčil tenhle skeleton a tyhle si ty rukavice na video, abyste se nekoukali na defaultní skiny. Je to mensleak.cz, tady vám vyskočí Instagram, takže mensleaku díky za půjčení skinu. A pokud byste někdo měli ještě větší mrdy a chcete mi půjčit motýlek, doplera k tomu pandory, určitě mi napište na Instagram a domluvíme se. Díky mensleaku a jdeme hrát. A co si dáme? My jsme hráli Vertigo, tak si dáme Nuke. Dáme si Nuke, protože ten absolutně neumím hrát. Jinak borci, dnešní snídaně byly vločky, řecký jogurt, protein a banán. A tady k dnešnímu Wingman dílu, tak jsem si tady do plechovčičky, teda do shakeru, jsem si dal protein. Když jste se ptali, jaký protein používám od Jim Beamu slaný karamel. A jdem to tastenout. Cheers guys. To je tak zasrdně dobrý. Já to dělám z vody, ten protein. Já si myslím, že kdybych ten protein udělal z mlíka, tak to bude chutnat jedna ku jedný jak shake z mekáček. Jinak borci, mám ještě jednu otázku, dejte mi vědět. Já jsem byl teď s klukama na rybách. Když se chcete podívat, co jsme třeba chytili, podívejte se na můj Instagram ExotXL, tady vám teď vyskočí, jestli ne, tak můj editor je kokot. Mám tam příspěvek, že jsme byli na rybách, chytili jsme několik sumců, několik kaprů, ale byli jsme tam od neděle, vlastně odpoledne do středy ráno, dneska je čtvrtek. Kámo, kdybyste viděli, kolik mě pokousalo těch vymrdaných komárů. Já mám celý nohy, jak kdybych 24/7 stál v kopřivách. A mě otázka teda je, jestli vás taky koušou komáři jak svině. Jestli jste, Rome, rozkousený na sračku od komáru. Já jsem úplně na kaši. Jinak trvá strašně dlouho, než se načte ta hra, takže zatím se tady zkrátíme čas touhletou zábavou. A uvidíme, jestli mi padne nějaká zlatá, ještě jsem otevřel ani jednu letos, takže... Doufám, že se bude dařit, do prdele, kurva, ty vole. A máme tady Nuke, potvrzujem. Stejně nám padla v pozadí modrá, svině jedna. První, co teď uděláme, je, že se napojíme do hry. Koukneme se na to kombo, který mám od Mencika, protože jsem ho ještě ve hře neviděl. Zahrajeme si a otevřeme u toho těch pár capsulek. Ukáž? Ale jo, tohle je moc hezký kombo. Barova. Další rusák, do prdele. Zdravstvuj. Já se těmi už vyhrál. Nerozumím, jsem ani hovno. Jinak jeho jméno v překladu je Banka medu. Prostě Banka medu. Počkej, on to vyhrál? On dal one tap! Jeden rychlý quick roll. Je tady ty vyjevaný. Opravdu kvalitní granáty jsme hodili. Zase Vitality vymrdaný. Asi bychom se s borcem měli naučit házet granáty, protože to z minulýho kola, o tom se nechce ani bavit. Dobrý. Jo, já mu nerozumím, on prostě si myslí, že já jsem úplně rodilej rusák. Podle přízvuku asi, nebo já nevím. Tak ale pomeň nějakou zlatou, protože tenhle gameplay je zatím úplně volovně. Zatím jsou velmi slabí a není tady co vidět. Aspoň růžovou. Oh my. Oh, my jsme na kapruli, guys! Ještě
ještě dostaneme odměnu. Kilowatt case! Ajajajajaj! Kilowatt case, nějaký vypíčený mak. No dobře, dootevřem si aspoň kapsulky teda. Wingman to po pětikoliv vzdali. Nejenom, že to po pětikoliv vzdali, ale my jsme ještě nakapnuli do té Gold 4, jak jsme si řekli na začátku videa. Ještě by to chtělo, aby mi padla aspoň jedna růžová nebo jedna zlatá. Jako třeba zlatý mousport, kdyby mi teď padl, tak se rozbrečím. Prostě já jsem řekl, že by to chtělo nějakou zlatou a jakoby ona přijela. Dobrý, okej. Let's do this shit, guys. Poslední 4 kejsky, dáme quick roll. Zase nic. Nic a last kejska, nose click. A pomeň, aspoň růžová. Virtus vyjebaný. A člověk, co pod tohle video napíše nejkrásnější komentář, nejhezčí kompliment na moji osobu, kdo napíše nejhezčí komplimentíček pro exútka, tak ode mě vyhraje tuhle tu Face Clan samolepku holo. Bude jenom tvoje, člo brdo, stačí to napsat. OK, borci, tak to je pro dnešek vše, otevřeli jsme zlatou Face, vyhráli jsme Wingman a ještě jsme rankupnuli. Mějte se hezky, ahoj a sledujte mě na Instagramu ExotXL. Zatím čau. Tak tohle bylo zatím nejpozitivnější video, který jsem udělal asi.